Ahoj, lidé dobří. Tak jsme v našem zasněženém městě. A pokusím se nějak dostat na svoji farmu. To je tady. No a všechno nám to tady dozrálo. Tak si klikneme na kombajn. Všechno sklidíme. Znovu zasejeme. A zalijeme, ať nám to roste rychleji. Teď tady máme zvířátka. Potřebujeme vykydat. Nakrmit. Napojit. Dochází nám voda, tak si musíme koupit vodu. A půjdeme na divokou louku. Tady máme divokou louku. Zas to máme všechno zralé, takže sklidíme. Zasejeme. Zalejeme. Tak. A zas budeme muset doplnit vodu, protože jsme hodně ubrali. A půjdeme na paseku. Paseku máme tady. No a ještě nemám celou vykleštěnou od těch stromů. To ještě potrvá, protože na to potřebuju tadyhle hvězdičky. Mám jich 45 a potřebuju 55. Tak ještě 10 hvězdiček někde vyzískat. Který nám dozrálo, tak ho taky sklidíme. Zasejeme. Zase zpátky dáme obilí. Ne, kukuřici máme málo. Kukuřici dáme. Tak. A tím pro dnešek skončíme, lidé dobří. Ahoj!